to beru. Dobře. Ale jak se tam chodí do toho sklepa? Co? Jak se tam chodí do toho? Musíme jít vytáhnout. Pojď za mnou. Vytáhnout. Můžeme jít tady pěšky. Vytáhnout podem. Dobře. Jak chceš? Hej, teďka jeden vytáhne právě. Právě. Jsem to otevřelo a doufám, že nás teď zase něco nezachrání jak předtím, ale vy jste to video neviděli. No, viděli. Teda viděli. Toto jako kdybyste chtěli to obal, tak tady na stránce Alex a Ondra. A ještě tam najdete Ondra Drink a Alex Drink. Tak, teď už skočím. Co, jeden. Počkat. Jo, co jsi to viděl? Druhé patro. Ne, já jsem dal druhé patro. Ne sklep. Kde jsou tady sklep? Co jste zmáčkl? Já jsem zpátky byl asi. No to nevadí, pak půjdeme znova do výtahu. Pokud budeme v péčku, tak se zblázním. A dobrý jsme séčku, ty tady jsou. Přízemí. A my jsme. Tak co ještě? Tak ten? Co se teď stalo? Pojďme. Jak jste teď do toho sklepa? Zůstanem tu. Ne, musíme do toho sklepa. Už jdeme pěšky. Potichu. Co to slyšel z tím? Dělej. To nemůže to. Dělej. On může to u nás. Dělej. To nejde, já nemůžu. Dobrý, jeden. Dělej. Něco. Dvojka, rychle, dvojka. Nemám to stihnout. Zase v tom něco bylo. Dvojka. A kde půjdeme do toho sklepa, ty vole? Musíme to i natočit, ten diváků. Dobré, mě to dvojka. Musíme tam jít. My jsme nesemáčkali. Druhé patro. A teď. Tak. Nebudu to víc. Není nic. Druhé patro. Už se to začalo zavírat. Bude to fakt chvilku, 5 minut. Nebo 10. 5 minut určitě. Pak už budeme si hrát. Bude strašidelný. Ondřej, nechoď, půjdeme tam prostě. Prostě tam půjdeme. Tak jo, ale já jsem posedl. Víš první. Suterén. Tak jdeme. Jsme ve sklepě.